Přejeme vám krásný den a přinášíme vám rozhovor se Štěpánem Musilem z Anabixu, což je CRM aplikace, která slouží ke správě a péči o zákazníky. Pokud tedy máte tým více lidí, nabízíte služby a potřebujete vědět, jak a kdo z týmu, s kterým zákazníkem komunikuje, tak pozorně poslouchejte. Hezký den, Štěpáne. Ne všichni posluchači asi vědí, že máme společnou historii. Kam se Anabix od rozdělení posunul? Dříve patřil Anabix do skupiny produktů firmy 2.0, tedy nabízel se v jednom balíčku společně s Miowebem a dalšími systémy, jako jsou FAPy nebo Smart Emailing. Firma 2.0 se orientovala hlavně na online podnikatele, kteří ale CRM příliš nevyužívali, protože většina z nich s klienty aktivně nekomunikovala, razila cestu online prodeje i komunikace. Telefonáty, obchodní schůzky, dílčí úkoly i obchodní případy pro ně bylo něco navíc. Proto jsme se s Anabixem od roku 2013 vydali na novou cestu. Osamostatnili jsme se a více se zaměřili na firemní klienty. V současné době jsou našimi zákazníky zejména malé a střední firmy a díky tomu se nám rozrůstá klientela, která systém i aktivně využívá. Už jste zmínil vaše zákazníky. Určitě je tady na snadě otázka, jestli se s Anabixem specializujete na nějakou podnikatelskou oblast. Pokud vaše podnikání spadá do oblasti služeb, je Anabix výbornou volbou. Mezi naše klienty patří samostatní poradci i malé týmy 3 až 5 uživatelů. Výjimkou nejsou ani větší poradenské firmy, například vzdělávací firmy, realitky, finanční poradenství, marketingové agentury, právní firmy, firemní poradenství, a to s více než 20 administrativními pracovníky či poradci. Když jste nám teď upřesnil klientelu, tak k čemu je vlastně takový CRM systém a jak jej zákazníci nejčastěji využívají? Anabix vám jednoduše pomůže ke spokojeným klientům. Usnadní evidenci a třídění informací o zákaznících, sledování jejich potřeb pomocí komunikační mapy. Je tedy snadné pak klienta v pravý čas oslovit s tím správným obsahem. Systém navíc podporuje další aplikace. Lehce ho propojíte se smart emailingem, s fakturačními systémy jako e-doklad, superfaktura nebo fakturoid. Pomocí API Anabixu můžete připojit vlastní weby nebo systémy. S námi se vyhnete trapasům a už nikdy klienta neoslovíte se stejnou nabídkou. Anabix totiž veškerou komunikaci s klientem shromáždí na jedno místo a umožní lepší zákaznickou péči. Je to jednoduché, jen propojíte s libovolnou e-mailovou schránkou. Naši klienti drží procesy pevně v rukou díky automatizaci. Nemusí již hlídat termíny ani kontrolovat aktivitu u jednotlivých obchodních případů. Pomůžeme jim nastavit automatizaci tak, aby to triggery dělali za ně. Automatizace zkrátka pomůže pohlídat si celý proces a snížit množství nedotažených úkolů a obchodních případů na minimum. Kromě společné historie s námi vytváříte i přítomnost a budoucnost. Aktuálně máte webové stránky na šabloně Mioweb. Co vás k tomu vedlo? Dříve jsme pro webové stránky používali systém Drupal, ale právě z důvodu jednoduššího ovládání a více možností v administraci, například automatické optimalizace pro mobilní zařízení, snadné přidávání článků nebo poskládání vlastního designu, již rok fungujeme na šabloně Mioweb. A prozraďte nám, jaké možnosti Miowebu v současné době využíváte. Jdeme trochu netradiční cestou. Protože na webu nemůžeme mít 2 blogy, vyřešili jsme to jednoduše. V sekci blog najdete znalostní bázi, kde lze přehledně vyhledávat návody v rámci jednotlivých kategorií. Pro blog jako takový využíváme stránky členské sekce. Tak máme vše na jednom místě. Součástí webu je speciální stránka určená pro dotazník a stránka, kam směřujeme návštěvnost facebookových reklam a PPC kampaní. Dále si na ně můžete objednat osobní setkání nebo se zúčastnit našich webinářů. Napadá vás ještě nějaké další spojení mezi Anabixem a Miowebem, případně jinými systémy firmy SmartSelling? Ano. Naši klienti využívají poptávkové webové formuláře, přes které s využitím API zakládají kontakty přímo v Anabixu. Kód formuláře lze umístit i na web vytvořený v Miowebu. Sami to máme takto řešené na registrační stránce k testovací verzi. Anabix je také napojen na systém FAPy a Smart Emailing,
kde stačí zadat API klíč a systémy si mezi sebou vyměňují informace o kampaních, včetně prokliků v e-mailu, a případně v API lze získávat kopie faktur a informace o jejich stavu, zda je faktura zaplacená, po splatnosti nebo naopak otevřená. A obligátní otázka nakonec. Mohou si zájemci Anabix bezplatně vyzkoušet? Samozřejmě. K dispozici je 30-denní testovací účet, ve kterém jsou dostupné všechny funkce, včetně automatizace. Všem registrovaným také nabízíme bezplatnou online konzultaci, kde jim ukážeme doporučený postup práce s Anabixem a navrhneme využití právě v jejich oboru podnikání. A já jen doplním, že účet Anabixu si můžete založit a vyzkoušet přes odkaz, který najdete v popisku u nahrávky. Štěpáne, děkuji vám za rozhovor a těším se třeba někdy příště zase naslyšenou. Děkujeme za sledování. Pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi, když se přihlásíte k odběru dalších našich videí na YouTube.